Hej. Vola. Ty kurva, budeš ticho? Já tam půjdu. Ty taky udělám ty, ty lino jedna. Ty vole, co ti je, vole, já tě podělám, a? Já vím. Rozvízne tě, napůj. Jo, tak si vyskaku, zajdu tě, tam mám páru, zajdu tě, vole, more. Rozjedu tě na sračku. Že se tebe vystříkne. Ten mi nasral, ty vole, on mě chtěl vzít zase, tu taši. To je moje holka, blázne. To je kamaráta moje holka, co na ní koukáš? Jdi pryč. Nevrátím ti brýle stejně. Ty vole, pojďte pryč. Ty chceš líst, ty jsi dýliňák, ne, ty vole. Já tě budu vozit. Šáhni si na čelo, kámo. Jste mi nasal, pojďte pryč. Jakou misku tam jste moje, ty dýliňáku, tam jsem si včera schovala, ty vole. Se mi nevesla do tašky, tak more, buď ticho, ty blázne. Ty vole, se mě rozčil, moje tep mám na 130, nebo kolik. Ty vole, pumpa mi pracuje, pojďte. Ty králo, ale to mi. Ivanko, pojď, ty jsi má holka, pojď. Nemůžeš tady chodit, tak to sama. Lukáši, pojď taky. On by vás závidí. On by chtěl mít takový kamarádu, on mi to říkal. Vyka, já půjdu do města balit kočky, hej, more. Tak, vyleš tím brýle. Ty pičo, normálně, to byl velký, Ivanko, nevadí? Ivanko. Ukaž brýle. Takový mám. A takhle udělám ve městě, abych ti dělala kočky. Pojďte, on mě chce vzít, on jde srdce náma. Vy mě neubráníte, vy mě necháte vzít. Jo, mě tady nebudu nechávat, pojďte. To radši vezmu a rozšlapnu. Tak tady máš dýli nějakou, pojď si pro ně, pojď. Gáčo, jeden, posraný, tak. Pojďte, pojďte, pojďte. Co asi nemůžou si zvládla, pojďte. Ty vole, to mi nasral.